myslíš? Stříkačku. Počkáte tam na hlídku, než tam dojede, abyste jim ukázali, kde to je? No, čekat, jo, dobře, dojedou na místo, ukážete jim to na naší hlídce a oni to odborně zlikvidují, jo, jsme domluveni, jo? Strážníci dnes při takzvané akci Jehla po celém městě sbírají odhozené injekční stříkačky. Je to poměrně mimořádná situace, že se vydali i o letních prázdninách. Zpravidla tyto akce probíhají na jaře a na podzim. Rozhodli jsme se proto z toho důvodu, že v červnu jsme zaznamenali poměrně znepokojivou sérii 5 případů, kdy děti přišly do kontaktu s injekčními stříkačkami, z toho ve 3 případech se poranili. Strážníci se proto vydali do ulice zvláštním zřetelem na dětská hřiště, pískoviště, případně okolí škol a mateřských školek. Strážníci nemohou drogovou kriminalitu přímo prošetřovat, proto děláme všechno, co je v našich možnostech a kompetencích. Sbíráme po celém městě injekční stříkačky nejenom při těchto specializovaných akcích, ale také při běžných obchůzkách. Kromě toho hlídky městské policie předávají informace toxitýmu policie České republiky i drogovému oddělení celní správy, a to proto, aby se dařilo dobře mapovat drogovou kriminalitu a předávat veškeré poznatky, se kterými se v terénu kolegové setkají. Kromě toho brněnští strážníci ve spolupráci s pražskou městskou policií iniciovali vznik takzvané celorepublikové akce Jehla, do které se postupně zapojovaly desítky dalších městských policií, až se v podstatě rozšířila do celé republiky.